Dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Já jsem se rozhodl, že budem dělat takovéto sestřih bizáru. Prostě, já nevím, jak by se to mělo jmenovat. Sestřih bizáru, hroty na CZ nebo něco takového. Zkuste se komise nějaký název, pte mi to do komentářů. Každopádně, podíváme se na to, co se událo za poslední týden až dva na českém internetu. Vždycky si se píšeme nějaký témata, prostě o kterých budeme mluvit, a potom z toho uděláme takový jedno velký zhrnutí, aby se věděli, co se vlastně vůbec jako děje na tom českém internetu, protože děje se toho fakt jako hodně a je to bizárka. OK, a začneme hned s první. A to je snad nejčerstvější věcí, která tady je, a to je Halion. Všichni víme, kdo je Halion, nebo teď už všichni víme, kdo byl Halion, ale ti, co neví, tak Halion byl slovenský streamer, který streamoval na Twitchi, především Fortnite, díky tomu se taky proslavil, ale v posledním roce už toho tolik nenastreamoval, žádný v podstatě content nedělal, a všem to bylo tak nějak divný, co vůbec jako dělá, že má furt jako peníze a tak dále. No a nakonec se zjistilo, že Halion prodával drogy pravděpodobně nezletilým, což znamená dětem. Samozřejmě všichni si z toho dělali srandu, což je prostě pochopitelné. Já jsem se taky z toho dělal prdel. Každopádně Halion dneska, což je 4.11., tak vydal vyjádření na svůj Instagram, který dal soukromý, ovšem já jsem ho začal sledovat, protože jsem chtěl vidět jeho vyjádření. A tady je. Je to 5 hodin starý, takže poslouchejte. Asi jste už počuli z novin a z televize, že jsem byl obviněný, ale nejsem odsuzený. A proti obvinění bojujeme. OK, co tam máme dál? Chcem obměnit lidi, kteří nám pomůžu bojovat proti obviněním. Každý může přispět, kolko chce. Budeme rozdávat různé věci. Co? Kamo, co to je za vyjádření do prdel? Kamo, ty jsi obviněný z toho, že jsi prodával nezletilým drogy. Hrozí ti podle všeho asi 15 let teda, až jakože samozřejmě nemusíš jít sedět na tolik, ale hrozí ti až 15 let. A ty na svůj Instagram posneš takovéto vyjádření, které vlastně máš o dvou větách a o tom, že budeš proti tomu bojovat, OK, a že každý, kdo chce přispět, kolko chce, takže jako chceš prachy od lidí, vole, nebo jako nevím, a že za to budeš rozdávat různé věci. A co mi, kámo, jako dáš, vole? Ten pytlíček, který ti sebrali už, nebo máš nějaký zásoby vedlejší? Nevím. Děkujeme všem, kteří nám pomáhají. Chcem se čím skoro vrátit domů a začat streamovat a natáčet. Jasně, protože jiný biznis už jakoby není. Takže jediný způsob, jak jakoby zase vydělávat peníze, je ten, že se vrátí na stream, bude točit videa pravděpodobně z Fortniteu, protože Fortnite teď je úplně, že zase nahypený jak svině a tak. No. Každopádně to je teda Halionovo vyjádření, které, kámo, vyjádření nevyjádření, prostě se absolutně k tomu jakoby nevyjádřil, jestli za to může, nemůže, nic takového neřekl, takže jo. To byl Halion, uvidíme, kam to půjde dál, když tak vás budu o tom informovat. Další věc, která se stala tak pár dní zpátky, je, že Tyler, což je ten bezdomovec rapper, podle kamerového záznamu napadl ženu jen tak na ulici a prej nebyla jediná. Takže teď se všichni domnívají o tom, jestli jako to opravdu udělal nebo to neudělal, jestli to opravdu je on nebo není on. Já bych chtěl říct jsem jediný, že nechápu, jak se takovému člověku dává tolik prostoru mediálního prostě. To, že se ho někteří lidi brali do podcastu, já absolutně jako nechápu, nedá se na to koukat. Nedá se ho poslouchat, prostě týpek je jednoznačně na jiný vlně, ale všichni z toho prostě mají prdel, no. Tak každopádně za mě, když si půjde sednout, mám to asi jedno. Kam poslední dobou si normálně ty influenceři chodí sednout, ty vole, what the fuck, co to je? Další věc, která se řešila tenhle týden, je Dominik Ferry. Ano, Dominik Ferry, známý to bývalý politik, který měl skoro 1 000 000 followerů na Instagramu, tak byl odsouděný na 3 roky ve vězení. Odsoudil ho obvodní soud v Praze 3. Konkrétně byl odsouděný za 2 znásilněné ženy a 1 pokus o znásilnění, což kámo, za to, že znásilníš skoro 3 ženský a dostaneš 3 roky, je jakoby výsměch totální. Prostě česká justice, vole, jo, mimo. Ferry se odvolal, takže teď je nějak, myslím, že měsíc na to, než to zpracuje městský soud v Praze, který, nebo do měsíce by to teda měl vyhodnotit, jo, takže uvidíme za měsíc, jestli teda Ferry bude opravdu vinej nebo nevinej. Uvidíme. Každopádně opět budu vás tím informovat. Kámo, další influencer, který má vězení. Ochu, dneska je to díl s vězením, ty p***o. Lukáš Kryl. Kdo se pamatuje, tak ví, týpek, který žebral o peníze na TikToku nebo Instagramu, který dělal doslova všechno za pár korun prostě, jo. Má život úplně někde jinde prostě. Tak. Hej, držte hubu, kurva, jednot nad november, nemáte pícha do p***či. Kámo, loket. Jeden loketní vraždu, vole. Abychom to vzali po pořádku, tak Lukáš Kryl měl být ve vězení 10 měsíců za to, že nenastoupil k veřejně prospěšným pracím. Ty už se někdy v únoru prodloužili na 18 měsíců kvůli tomu, že prý Lukáš, když byl venku, asi někde pracoval, nevím, tak ho prý přistihli při tom, že naléval alkohol mladistvím. Proč vždycky ty influenceři chodí za těma mladýma, ty vole? Jeden dává drogy, druhý nalévá alkohol. What the fuck, ty vole? Což tvrdila jeho matka. Za měsíc tak by prý Kryl měl být venku, ovšem to vypadá, že
tam bude dalších několik let. Prej se přišlo na to, že měl dalších několik prohřešků, a tak to znamená, že Lukáš Král byl ve vězení asi až do roku 2029. Představa, že mě bude skoro 30 let a týpek půjde z vězení ven. Pak budeš dělat jenom videa o tom, jak každý influencer je z vězení venku prostě. Týpek. A jdeme na poslední věc. Všichni víme, kdo je Tadeáš Kuběnka a co v posledním týdnu nebo v posledních dvou týdnech udělal. Vyšlapnul si na 13-letýho kluka na Instagramu, kde ho vlastně ho vyhlásil za to, že co si ten 13-letý kluk dovoluje mu psát o tom, že by chtěl jít k ním do podcastu mluvit o šikaně a homosexualitě. Opět český internet se toho chytil, takže začal si z Kuběnky dělat prdel, popřípadě ho urážet. Kuběnka se potom omluvil, asi po pár dnech myslím, tak to bylo, tak se omluvil. A ta jeho omluva byla celkem uvěřitelná, myslím si, že na to, jaký Kuběnka je nebo jak se prezentuje, tak si myslím, že ta jeho omluva byla naprosto adekvátní. V pořádku, já jsem to viděl, za mě jedna z nejlepších omluv na českém internetu. Laťka omluvy na českém internetu je dost nízko, to je jedna věc, bylo to úplně v pohodě za mě. Ovšem, druhý den přišla Sugar Denča, která to celý v podstatě úplně že vole překopala a úplně to celý schodila tu jeho Tadášovu omluvu. Prostě opět jo, říkala to, že proč by se Tadáš vlastně jako měl omlouvat vole a bla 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 bla. Takže opět Sugar Denča prostě jo to zabila. Myslím si, že lidi, co viděli Tadášovu omluvu, tak jako by s ním souhlasili, a pak přišel Sugar Denča a úplně to zase celý schodilo, takže úplně zase vole. Ovšem včera vyšlo video u Sibiřana, což jsem absolutně nečekal, kde Tadeáš bude hodinu mluvit se Sibiřanem a vlastně se v tom videu dozvíme to, že Tadeáš je úplnej vocas. Já jsem to video viděl kompletně celý, než jsem šel spát včera, tak jsem to celý viděl, a Tadeáš v podstatě v tom videu neřekl nic, co jako o čem jsme třeba nevěděli, nebo jeho obhajoba byla taková, že jako je mu to spíše jedno, taková jako Sibiřan tam občas do něho trošku šťouchnul, což je u Sibiřana běžný, ale omluva Tadeáše, nebo ani ne omluva, spíš celkově jakoby to jeho vyjádření k celé té kauze. Já jsem si myslel, že v tom videu prostě bude jako říkat, že ano, posral jsem to, což jakoby to řekl, ale řekl to, neřekl to takhle prostě, že ano, posral jsem to, ale řekl to trošku jinak prostě, řekl to tak, jak byste asi od Tadeáše očekávali. Jo, takže za mě omluva nic moc, jediný co, tak Sibiřan si vydělal pár penízků. Každopádně děkuju, že jste zhledali to video. Dole máte různé odkazy na moje další sociální sítě a příště se zase uvidíme u dalšího bizáru, popřípadě u jiných videí, takže mi dejte odběr, ať vám to neuteče. Čus!